též pěkný večer, řekli bychom. Já jsem si pro vás připravila ukázku z mé nejoblíbenější knihy od Josefa Škvoreckého, a to je Příběh inženýra lidských duší. Patrně některé úryvky ještě uslyšíte, ale myslím, že jsme se netrefili do stejných. Tak mám výhodu, že jsem první. No to jsou k nám teda ale opravdu hosti, pravila Marie. Nemohla přijít později, Marie, zafňukala Dana. Marie zkoumavě pohlédla na svou dceru, pak ostře na mě. Proč později? Dana i já jsme se ocitli v rozpacích. My jsme si to vyprávěli, řekla Dana. Marieniny pořád veselé oči prozkoumaly nehmotnou situaci, jež visela ve vzduchu v dýmu mého doutníku. Můžete si klidně povídat dál přede mnou, broučku. To už nebude ono. A o čem pak jste si povídali? Tak, o životě. A nepovídali jste si taky o Marii? Pohlédli jsme na sebe s Danou. Ale samý hezký věci, řekla Dana. Jenom jestli taky vhodný, pravila Marie. Dana řekla mazaně. To nevím, jestli vhodný. On teprve právě začal. Tak pokračujte, one, oslovila mě Marie a sedla si do křesla místo Dany. Pod krátkou sukní se jí zabělala kolínka, pořád stejná jako kdysi. Jako kdybych tu nebyl. No jo, řekl jsem, když te tady ale seš. Modré oči obsaly nový půlkruh ode mne k Daně a zpátky. Takže pro školou povinná děvčata to zrovna nebylo. Víš co, Marie, řekla Dana, já vás tu nechám o samotě, ať ti to on řekne, a když to bude vhodný, tak mi to pak povíš, jo? A už se chystala vytratit. Marie řekla, běž udělat něco k večeři, máš jistě hlad, one, viď? Otočila se ke mně a pak zas k Daně. A jmenuje se strejc Dany. Já vím, po mně, pravila Dana drze. A zmizela za skleněnými dveřmi v útrobátu. Co jsi to vykládal? Zeptala se Marie. Jako bychom se naposled byli viděli včera na plování. Ale nic, Marie, řekl jsem. Vyprávěl jsem jí, jak jednou strejda Rostě spadovan. Který jsem byla já? To právě jsem jí ještě nestačil říct. Chci říct, že jsem se to chystal zamlčet. Ta si to domyslí, řekla Marie. I kdybych si dovedla představit, jak by to v té story šlo zamlčet, což tedy nedovedl. Nepodceňuji inteligenci mý dcery. Každopádně ne tenhle druh její inteligence. Ten má po tobě. Jako to jméno? Marie se zadívala na vlastní klín pod lehkou modrou látkou a záhadně se usmála. Hádej, řekla. No to je jasný, řekl jsem. Nemenuje se ani Rostěnka, ani Alberta, ani Čeňka, ani Leopolda. Jal jsem se vyjmenovávat ty, co je kdysi také přitahovalo velké V pro vítězství. A už vůbec ne Františka. Zapomněl jsi na Rudolfu a Gustavu, šklíbla se Marie. Kdo byl Gustava? Toho jsem neznal. Ten alťák, co hrál s Kovaříkem z Olomouce. Ten? To jsem nevěděl. No jej, a jak, vzdychla Máňa. Jenže sešel z očí, takže sešel z mysli dřív, než ho ty stačil zaznamenat. Mimo to, tenkrát právě miloval Irenu, takže já měl volno. Já Irenu nikdy nemiloval, Marie. Já vždycky miloval tebe. To vím, poněvadž mi to už řekl. Mockrát. Ty tomu nevěříš. Věřím. Proč myslíš, že to zopakovaný se jmenuje Daniela? Tak proč jsi mě nevzala, Marie, pravil jsem úpěnlivě. Aby Dana byla schizofrénní, já přece, ty seš, Daníčku, tak nádherně rozdvojená osobnost. Možná rozpadesátěná, nebo jak by se to řeklo. I když lžeš, říkáš čistou pravdu. A mě jako Ireně, jí možná čistší. Čistší určitě ne. Marie se zasmála. Zapadající slunce jí z velké pusy udělalo jahodu. Bože, pomyslel jsem si, není řeč podstatou veškeré lidské rozkoše. To ti taky věřím, pravila Marie,
Páni mají vždycky radši blondýnky. Já tě ale vážně miluju, Marie. Já tebe vážně taky. Proč myslíš, že jsem si tě nevzala? Já vím, pravil jsem jako smutně. Kvůli té schizofrenii. To taky. Ale hlavně, že ty jsi byl takovej neskutečnej milenec. Já tě nechtěla ztratit v nějaký hloupý skutečnost. Bože, jak může někdo věřit, že ženské mají slepičí mozek? Mají ho nejmín sloní, velrybí, jsou moudřejší než my. My jsme pouze chytřejší. A kdo ví jestli. Ale žvanit o takových pochybných epizodách z našeho mládí před Danous nemusel. Když jde o tebe, Marie, já se neudržím. Marie hodila nohu přes nohu, bylo mi, jak mi bývalo. Ne, že by o tom Dana neměla svý informace, pravila Marie. Jednak z toho hodně vykecal na veřejnosti v tom svým muzikálu a navíc mě tam přidal věci, který jsi vyváděl s Irenou. Jednak Dana vyslídila tvoje dopisy, takže něco před ní tajit by bylo naivní. Ona ti to řekla? Že četla naše dopisy? Ty seš taky znalec dívčí psychologie, Daníčku, povídala Máňa. Naštěstí má jako každá holka v hlavě moc věcí najednou. Tak si mezi mýma dopisama zapomněla pohlednici od nějakýho kluka z Prahy. Asi si tou pohlednicí založila, kam až dočetla. To ale znamená, Marie, pravil jsem pomalu, že ty si ty dopisy taky čteš, Máňo. Marie se zarazila. Buď už byly červánky, nebo ne, řekla. No čtu, to přiznávám, když cítím, že stárneme. Je to poznážící čerpa, dokazuje, že nestárneme. Oni jsou to, Daníčku, totiž úplně stejný keci, jako v tom tvým nedávným jevištním veledíle. Ty se svone vůbec nevyvinu. Hleděla na mě veselýma modrýma očima jako poměnky, strašně krásná. Nevyvinu, pravil jsem hrdě, ani nechci. Nevyvinout se znamená zůstat věrný a vidět věci pořád nebo potřebovanýma očima. Jediný vývoj je vývoj k horšímu. To je přírodní zákon. Páni, pravila Marie, já myslela, že ty seš barům prášil a ty seš zatím filozof. Večeře je na stole. Otevřených dveří stála Marie, nazvaná po mně Daniel. Večeřeli jsme v bílé kubistické kuchyni z 20. let. Francouzským oknem do zahrady byla vidět Černá Hora a nad ní měsíc medu. Semleli jsme krásně všecko. 8:05. Irenu, jejího průděse manžela, Zdenka, který se kvůli Ireně věšel, ale utrh se, a pak se oběsil kvůli nějaké holce v Praze, kluky z kapely a jejich různá manželství, odskoky, karambóly. Rosťu a jeho manželku, o níž se Marie vyjádřila krásně jedovatě, jako pravá ženská, ačkoliv byla zázrak. Mariina líného bráchu, který se dal do partaje a dělá okresního tajemníka sjednocené tělovýchovy, s pracovní náplní jednou za měsíc nahlásit výkony mladších dorostenek, pravila Marie, a za to má 18 a 18-letou sekretářku. Hezkou? To by snad za tu flinkádu chtěl moc, ne? A drbali jsme dál o paternitě některých pochybných dětiček našich starých přátel, načež nás Dana upozornila, že si všimla, že má vepředu zdvojený řezák jako já. A Marie se zbytečně velkou energií dokazovala, že to měl Kočandrle taky, ale jeden si v pubertě vyrazil při hokeji, což musela lhát, protože Kočandrle hokej jak živ nehrál. Já se na to zeptal, v kolik se Franta vlastně vrátí. Ada vstala a řekla, že půjde odemknout zadní branku na zahradě a ten třetí talíř, že dá rychle do škopku, až uslyší odemykat na verandě. Bylo nám spolu dobře. Byli jsme taková neskutečná rodinka, nechtělo se mi domů. A kam vlastně domů? Ale přiblížila se půlnoc, kdy se otec skutečné rodinky pravidelně vracel z karbanu. Tak jsem vstal, Marie a Dana mě doprovodili na verandu. Stály tam jako dvě Marie,
taková fyzická schizofrenie. Dvě dívky se zlatými korunkami na hlavě, polité stříbrným světlem májové noci. Zamával jsem jim. Pak byla zmizela všeru. Když jsem zahýbal dole na hlavní cestu, kde se pod Černou horou vždycky zastavily sáně, uslyšel jsem lehké utíkající kroky. Ohlédl jsem se. Byla to Dana a nesla mi krabičku z doutníky, které jsem tam nebezpečně zapomněl. Strejdo Dané, povídala, co to tam nebylo na těch Modiglianech a Renoirech, co bylo na Marii? To ti nepovím, řekl jsem. Marie usoudila, že by to nebylo vhodné. Mimo to, to asi máš na sobě taky, tak přemýšlej. Otočil jsem se k odchodu. Já se na to stejně podívám do dopisu, ozvala se za mnou Marie zvaná Dana. Tohle tam není, řekl jsem. A naposledy jsem se otočil. Marie, zvaná Daniela, stála v texaskách a v tričku, které ve tmě bíle světelkovalo a v měsíčním světle měla vlasy zlatější než svatozář kolem hlavy panenky Marie v gymnaziální aule, když ji tam kdysi dávno vlastnoručně postavil veletný pán Melon, čerstvě nalakovanou z charity. Stála přede mnou a hlava jí hořela jako ryzí zlato. Tohle tam není, řekl jsem. Marie se nikdy nedozvěděla, že jsem tam byl taky. Myslela si, že to znám jen z Rosťova vyprávění. Ahoj, zlatohlávku, řekl jsem a vykročil jsem k městu. Potom jsem už Marii ani svou spirituální dceru nikdy v životě neviděl.